jako vlastně potvrzujících zpráv, že se tam pracovalo s letčíms a jedna z těch položek na seznamu byl i SARS-CoV-2 a jaksi produkce různých variant. A myslím si, že pane Kapela, když jsme se tady bavili před už nějakou asi dobou a poprvé jsme tak naťukli i problém slovanství a tak, tak já jsem to uvedla jednou publikací, že jsme se přesouvali z covidu na slovanství, jsme udělali takový oslý můstek. A ten oslý můstek, na to nám posloužila jedna publikace, kterou já teď asi nedokážu tak rychle vyhledat. Ale bylo to o tom, jak vypadá S-protein SARS-CoV-2 a jaká vlastně byla frekvence nákazy u různých etnických skupin. A bylo tam ukázáno jasně, že bylo to teda evidentně jakože velice cíleno na Slovany a tu západní kavkazskou populaci, ale úplně to míjelo Židy a Škenázy, což je pozoruhodné a jako ví se, že prostě ty mutace toho S-proteinu tak souvisely i s tím, do jakých buněk bude vstupovat přes ten AC2 receptor, jestli bude infikovat, teda už jsme u toho, tak i nějaké další druhy, což se ukázalo, že teda produktivně neinfikuje, že to je jenom pro člověka, ale toto je normálně informace z recenzované publikace, já ani si teď musela bych to prostě hledat, kde, ale jsem to tady měla vytištěný a z toho jsem četla a tam bylo, že skutečně Aškenázy Židů se to netýkalo. To bylo takové vlastně pozoruhodné a to byla publikace možná tak 2 roky stará, v té době jsme si o tom povídali, pane Kapale. A, já si na to pamatuju, ano, je to tak. No a teď se vlastně o tom, jako to vždycky vyletí taková ta první vlaštovka a všichni ticho, neříkej to tak. No tak my jsme to říkali, no a teď už se to říká vlastně úplně na rovinu, že skutečně ten virus byl designován nebo prostě chová se tak, jako kdyby byl designován etnicky specificky. A dneska s tím zase se vracíme k té spirituální válce a k té válce západu proti východu a tomu tažení proti slovanství, které podle těch predikcí má převzít vlastně pokrok té planety kvůli jako nejrůznějším důvodům, které jsou prostě úžasné, no tak to, že by tady existovala nějaká biologická zbraň, už se dneska jasně prostě a otevřeně říká, že to byla biologická zbraň, tak biologická zbraň, která by eliminovala ty, kteří mají potáhnout to lidstvo dopředu, tak myslím si, že na tom není nic, co by bylo v rozporu s logikou nějakého válečnictví. Takže ano, vypadá to, že to bylo prostě etnicky modifikováno a to je teda jako vlastně velice smutné zjištění. No a já jsem se dozvěděl, že ty zničené laboratoře na té Ukrajině, protože tam přišel první ten útok na ty laboratoře a bylo jich tam, říká se, mezi 20-40, ty čísla se různí, takže jsou přesunuty a fungují v Kazachstánu. Nevím, jestli je to pravda, ale tuto informaci jsem dostal. No v Kazachstánu byly už dávno původně, to nevím, jestli tam ještě něco přesunuli. Je to možné, prostě u toho to už jako můžou být prostě různé metabolity té zprávy, ale fakt je, že Američané odstěhovali všechno, co mohli, zůstaly tam jako prázdné laboratoře a prostě nějaké lednice s nějakýma prostě prehistorickýma zkumavkama a tak. V Kazachstánu a vlastně v těch zemích bývalých sovětských, nebo těch postsovětských republikách a Kazachstán byl jeden z nich, tak tam vlastně zůstaly ty biologické laboratoře, protože za studené války byla ohromná síť těchto laboratoří, vlastně těchto laboratoří nejenom v Rusku, nejenom v Americe, ale oni se teda rozprostřeli po celém světě, v Africe, je celá řada v Evropě, je celá řada v Austrálii jsou, takže to není něco, co by si týkalo jenom Ukrajiny, pouze o té Ukrajině se teďkom víc mluví, ale prostě těchto laboratoří je hromada a to je potřeba všechno vyčistit a všechno prostě zavřít, zlikvidovat a nic takového tady nemít. Takže je možné, že to přesunuli i do toho Kazachstánu, protože tam už ty facilities, prostě ta zařízení byla. No a ono totiž, knížka, která se jmenuje Biohazard od Kena Alibekova, Kenatian Alibekov, to byl vlastně původně člověk, který potom defektoval do USA a on byl vysokým jaksi šajbou tady v těchto zařízeních, jako které měl Sovětský svaz. No a on teda, jako ta knížka se dá normálně koupit, no to beletristicky podal a je to ještě vlastně horší, než by si člověk jako myslel. A skutečně ta zařízení, která byla pro tyto účely vlastně stavěna, no tak to bylo neuvěřitelné. Tam se
vlastně testovalo. Zaprvé vždycky byl problém s tím, jak to aerosolizovat, protože tyto věci se vlastně rozprašují většinou vzduchem, to je takové jako dobré médium, jako kdyby zlikvidovat vlastně nebo ochromit na daném území třeba ty vojáky a ono, aby to potom počase odplynulo. Takže vlastně testovali, jak to aerosolizovat. To byl problém, nebo to musí zůstat života schopné ty mikroby. Potom třeba zkoumali, jak to detonovat, prostě aby, když to vybouchne, prostě ta kazet, nebo ta bomba, já teď mám tu terminologii vojenskou na to, když vybouchne ta bomba, aby to prostě neusmrtilo ty mikroorganismy, takže oni na to měli takový komory, který byly vlastně obrovsky izolovaný a tam docházelo k těm výbuchům, takže to byly stavby, to bylo prostě obrovský a jako úžasně technologicky všechno vybavený. Takže když to potom vlastně za Gorbačova bylo všechno zrušeno v rámci toho těch všech jeho tisíc milionů ústupků, za který potom Amerika se mu vysmála tím, že ho nechali natočit nějakou reklamu na pizzu pro Pizza Hut nebo pro kterou tu pizzerii to udělal, no tak on to všechno vlastně jakože zrušil, ale to byly tak jako úžasné laboratoře, že to prostě si nemohl nechat dobrý hospodář bez hospodáře. No, takže Amerika se stala tím dobrým hospodářem, no a hned se těch laboratoří ujala a prostě pokračovali tam v těch výzkumech, protože to zařízení, které tam bylo, všechny ty bioreaktory, tady ty komory testovací, to všechno, to bylo skoro jako zdi tlustý strašně, jako postavit to není jako postavit nějakou laboratoř, to je prostě laboratoř s velkým L, to je jako, že to je ohromné, co se tam prostě pevnost. Musí vybudovat. To oni stavili pevnosti. Ano, to byly pevnosti, takže když někdo jakože opustil pevnost, protože ukázal dobrou vůli, no tak samozřejmě si tam nenastěhoval ten, kdo to uměl využít. Takže proto i na té Ukrajině toho tolik tam se vlastně vyrábilo tajně, proto ten Kazachstán, proto jako v dalších republikách. A to bylo všechno takzvané to podbřiško toho Ruska. Jo. Tam oni to měli a ti amici se jim tam prostě jako napitlikovali do toho a to jako nebylo pro Rusko příjemné a nebylo to příjemné pro nikoho, ale Rusové o tom věděli. No, my jsme tady žili v šťastné nevědomosti, nebo většina lidí žila v šťastné nevědomosti a doufali, že a ti, co o tom věděli, tak doufali, že se to prostě nedostane ven, ale i v rámci té knížky Biohazard do toho Kenály Bykova, tak tam jsou popsány všechny ty nešťastné události, které se staly a prostě kolik lidí tam umřelo a vesnicách se tam zamořili a prostě ten personál prostě poumíral na to, takže to je hrůzostrašné prostě to, co se tam dělo. No. A člověk by si chtěl myslet, že se s tím skončilo a neskončilo. A jak jsme teď za covidu viděli, tak jako věru neskončil. A přitom chartou OSN je zakázáno nejen výrazně,